a nejsou svobodní, ale jsou svobodnější. Tak jako člověk cestu potřebujou taky k životu. Mají svoji pravdu, to příroda je tak stvořila. Jenomže v Bibli o tom není ani zmínka a tady jejich story začíná. Mají svoji pravdu, to příroda je tak stvořila. Jenomže v Bibli o tom není ani zmínka a tady jejich story začíná. A nejsou svobodní, ale jsou svobodnější. Kamení Park Paradise. Včera jsem předpokládal, že bude to počasí horší, tak jsem mu dával cena. Vlastně, co jsem jim dal včera ráno nebo dopoledne, tak tím zbylo ještě na večer, když jsem rozdával večeři. Takže tady jsem ještě jim dal vlastně víc. Ještě jsem jim naložil, no a tady prostě vidíte, co zbylo. Tady miláčkové jdou, vidíte, no, Matela, Skruňa. No teď vám vlastně ještě ukážu nahoře. Tam u toho boxiku, tam když je šeredný počasí, tak vlastně jim to dávám i pod střechu. Máme tam i sítě, ale do těch sítí dávám vyloženě, když není taková zima a vlastně spíš když prší, tak aby to, no, protože když je zima, tak si říkám, ať to do sebe ládujou a ne, ať to tahají prostě těma okama v síti. No tak tam vidíte, že tam je taky prostě kvanta zbytků. Vidíte, jak máme důkaz. Takže tady je důkaz. No tam vidíte zachomelený hromady. Já právě dělám ty hromady velký, že ten sníh se udrží na vrchu a vlastně oni si to odhrábnou a pod tím mají normální suchý seno. Oni stejně, když to seno jedí, tak si k tomu ještě přidlabujou ten sníh, takže oni si to ještě takhle vlastně jakoby namáčejí. Když už něco řeší tam před chvíli, ještě si tam vrtali nějaký zemi, něco našli asi cukrovýho, tak tam u toho trávili čas. Takže teďka půjdeme se podívat dáme do lesíčka, dolů tam jsem jim včera naložil a vlastně pak jsem, jak je tam latina stav v té dece, tak tam jsem jim taky udělal. Kešu, jak si užívá, že jo, kešu si tady našel, prostě naši kluka. A oni vlastně pak tráví ten čas, že i když prostě to tak chodějí a vybírají opravdu jenom tady ty stébílka, jo, co koukají z toho sněhu, tak prostě je to baví prostě užírat a když mají náladu, že jo, samozřejmě, když nemají, tak to zalomějí a hodějí prostě na hoďku, na 2 odpočinek, chrupku, tak tamhle. Tady je takový nejlepší místo, co jsem vypozoroval, že tady nejmíň fouká. Tady prostě, tady takovýhle ten, tady vlastně, když se takhle postavím, prostě nevím z jakého toho, ale i když je prostě největší fofrník, tak tady nejmíň fouká, no, tady to je prostě takový nejlepší místo. Takže tady jim vždycky dávám opravdu největší porci a tady taky trávili toho času hodně a dá se říct, že to tady ze včerejška celý vyčistili, no. Tady vidíte Sydneyho, jak dojíždí prostě zbytky. Jsem byl na tom úplně zle. Tak jde prostě tam, kde jsou hromádky, víc, pořádné hromady. No, to jsi živým přenosu. Počkej, máš ho spalek. To je lakina. Taky asi
si radši dá nějaký tvrdý klacek, než aby si dala seno. Nina jde tamhle za holkama do lesíčka k vodě. Ještě vám řeknu zajímavost, tamhle to třeba ta v dálce, ta obrovská louka, tak ta jednou bude vlastně obsazená, tam kolem podél toho lesa, tak povede trak, tamhle dole bude takový rybníček, aby se tam mohli vyčvachtat. A zajímavé je vlastně, že na té louce roste fakt jako suprová tráva voňavá a voní prostě, přestože tam je ta ohrádka je, já nevím, metrová, že jo, na traku nemáme pomalu žádnou trávu, tak nikdy nikoho nenapadlo, aby prostě přeskočil, nebo to prorazil, nebo prostě šel na trávu, no, jako kdyby to prostě věděli, že tam nesmějí, nebo jim to nechybí, nebo prostě takhle, nebo mají prostě, nejspíš si můžou dělat jiné věci a nemusí vyloženě to, no, že to není pro mě tak důležitý. No. Martina ukáže přímo jaký. Jak to má? Co máš nejradši? Takhle ona to řeší. To je pěkná dneska, ale bych se vůbec nedivil, že oni prostě v tomhle tom si lehnou a normálně si na tu chvilku tak si chrupnou v leže, no. To prostě je zachumelený ty místa, ale to vidím kolikrát, že ty místa prostě jsou vyleželý, že prostě leželý. No. Co tam mám dozadu na velkou hromadu, co si ti nechce, to je daleko. A nejsou svobodní, ale jsou svobodnější. To jako petičko má, no. No. No, tak poťák, když to znáš, ty tady. Tady je vidět Radovi, že tady nejsou ani pomalu stopy. To v posledních hodinách se chumelí, takže tady ani u boxíku nebyli. Bych se nedivil, že v tom boxíku prostě zůstalo ještě seno. Jenomže v Bibli o tom není ani zmínka, tady historie začíná. No jasně. To tady nechávají, když jim ho prostě vyměním, aby to dneska jim ho zase vyhodím, oni ho sežerou, ale když jim ho dám sem, tak tady prostě ho nechají. Přitom v létě se sem chodili schovávat, před to jsem se vešli čtyři kousci a když byly vedra, tak se tady prostě schovávali. Že tady přece nám bylo trošku chladnějc, no, když se tady schovávali. Takže to není jako z důvodu, že by se tam báli, ale prostě nemají to zapotřebí tam líst, no. Přitom to je obvyklý takový, býval obvyklý právě místo keše, ten to tady vždycky vyžíral, když to má, jak na tom jsou s vodou, se podíváme, baštěj ten sníh, tady musím rozbít, pak jim dohoze vlažnou, aby měli. Takhle to tady padá, no zatím. Mě někde vypadla rukavice, takže jdu hledat rukavici. Vlastně za koníkama pak půjdu to omrknout až někdy odpoledne, protože si myslím, že s tím si vystačí. Prostě samozřejmě je potřeba to každý den takhle kontrolovat, nemusí se vyloženě na to člověk spolehnout. Byly dny, že měli sežráno, jo, to prostě, vidíte, Lakina si tamhle došla. Jo, že byly dny, že prostě měli sežráno a to no, to je prostě různý, no.
ale časem pak to člověk si tak nějak vychytá a ví, a že si třeba může dovolit, si myslím, i kdyby tady prostě celý den nebyl, jo, jenom, takže prostě dá se říct, že toho scéna jim můžete naložit opravdu hodně a oni si to tak jako rozfázujou a že s tím vydrží, jo, že prostě nemusíte se bát, že by ho za hodinu sežrali a prostě pak by celý den prostě nebo druhý den neměli co do papuly, jo, to vidíte, že oni takový nejsou, no, takže taková taky další jedna z výhod pro nás opice, že to máme volnější, no. Kolik je ta rukavice? Rukavici jsem našel, takže se zatím takhle dopoledne s koníkama rozloučíme. Tak vlastně pak, když uvidíme, jak to bude vypadat, bláto už jsme tady zažili a vlastně to můžu poradit, že přes veškerý, co jsem odzkoušel s kačírkem a s různýma cihlama, já nevím co, tak prostě mně připadá, že nejlevnější varianta a taková nejpraktičtější, tak je prostě obyčejná klasická suť někde z bouračky. Já mám štěstí, že tady prostě je betonová plocha, takže mě to tady vysypou a palicej to mlátím a pak to vlastně rozvážím na ty místa, kde je blátivo, no a samozřejmě něco se zašlape, tak zase to musí, takže dá se říct, že pak každý den vozíte prostě, jo, Elinka má akci, že každý den vozíte prostě kolečka se sutí a zpátky zase vozíte kolečka s hnojem. Takže to je takový, jakoby, to ale kdo má nějakou mechanizaci, tak si s tím existují různé drtičky na suť, tam si nastavíte prostě jak velikost drcení toho, velikost toho produktu, že jo, aby co z toho má padat. Samozřejmě na spodek musíte dávat větší cihly a pak navrch prostě už ty menší úlomky, no. Ono to do sebe se zapasuje a jako čeká mě je tady dost míst takový bahnitej, takže tady mě čeká dost ještě práce. Chtěl bych to do budoucna prostě, aby tady nebylo prostě co nejméně toho, no, takže vlastně, aby měli furt, dá se říct, aby tady byla, já nevím, metrová, aby tady byly metrový prostě pěšinky, kde bude prostě sucho, to bych chtěl jako docílit, aby to takhle bylo, no. Plus na ty kopejtka samozřejmě, to je pro nějaký taková napodobenina, jakoby malý tvrdšího povrchu, no. No tamhle vidíte, že to přerušili paštu a něco prostě řešej. Každopádně si myslím, že hladový kůň vypadá úplně jinak. Tamhle teďka se koukám, jsem myslel, že tam budou, ale můžeme se jít na to podívat. Aby byl další video důkaz, že prostě tak vidíte stopy, jak jsem tady už se to půl hodinou šel. No a vidíte, jak oni tady byli a vlastně to nedorazili. Jo, takže a šli zase jinam. Je možný, že šli někam si hodit chrupku a můžeme se tam jít ještě, ne tamhle, asi se šli napít. Lakinu se podíváme po Lakině. Lakina už tam taky není. Víte, hromádky tam jsou, prostě to nedojedla, jenom si zobla a šla. Šli zase přínám, no. Podíváme, kde jsou. Už jsme tady. Už je zdravá i pro lidi. Jo, no jo, byli napít. Vidíte tam. Dona teda se byla napít. Dona se byla napít. Zbytek týmu, předpokládám, že tam bude někde chrnět, nebo odpočívat. Jo, no, Lakina už to tam zalomila a už se tam Já vůbec si myslím, že bychom měli, nebo vůbec lidi by měli začít nad koňma přemýšlet, ne jakoby hospodářský zvíře a prostě tak, jak on si tu pozici, jak se mu vlastně
přiřadila taková ta pozice hospodářského domácího zvířete, a že by se na ně mělo dívat něco jako na jeleny, nebo já nevím, na daňky, nebo prostě na zvířata, které žijou normálně v přírodě, protože oni vlastně, to jsem tady vypozoroval, tak oni si i dokážou, když nás tady zastihli prostě první takový fujavice, to bylo ještě prostě začátkem léta, když ještě se prostě vrátili takový z toho jara ještě takový ty občasný fakt zimní prostě fujavice a deštivo a prostě taková ta hnusný počasí, tak si pamatuju, jak prostě se klepali, protože neuměli s tou energií naložit, že? Neuměli si udělat zásoby, to je můj jako názor, jo? Že prostě pak když jsou v přírodě, tak oni si vlastně to všechno přizpůsobí a udělají si vlastně opravdu takový zásoby, věřím tomu, že i odhadnou počasí. A že prostě přesně vědí, jak se mají ochránit a jak si to mají vlastně v sobě nastavit. No. A to si myslím, že tady ten systém vlastně jim umožňuje, že to prostě... Prostě vidíte, no, tak si to rozmysleli. Já myslím, že to, co dělají v noci a dělají ráno, tak prostě oni to neřeší. Oni prostě chviličku hodí odpočinek, chviličku pak třeba něco blbnou, když je napadne, tak tady prostě začnou lítat, pak se na schvál třeba něčeho leknou, úplně si prostě z toho dělají srandu, jeden z druhýho, no pak zase chvíli žerou, pak zase jdou spát, no pak třeba přijde dcera nebo nějaký holky, tak něco dělají, jít na tela, no takhle to tady prostě funguje. No, a jednou to tady bude prostě větší, bude tady koupáníčko, čvachtáníčko, vahníčko a doufám, že i na ty komáry prostě až pak v létě tady jsou různá havěť, takže prostě se proti tomu prostě tím blátem a tím, takže si s tím pomůžou, no. A ona si to rozmyslela, jde pokračovat. No, tam dole, úplně dole, podívejte, jdou taky. Oni jsou taky zvědaví, no, co tady vymýšlím. No a pak úplně dole, tak tam jsou vlastně minerály na kamenech rozmlácený. Ty si teda musí prostě teďka vyhrabávat, no, to jsem zkoušel i to a to je prostě to. My jim dáváme teda do krmení minerály ještě, takže když potřebuji, jak si to tam musí vydolovat, no. Takže vidíte, takhle to funguje v Paddock Paradise. Už se těším, až to bude, až tamhle dozadu, až tady opravdu budou ty 4 kilometry, no, tak to bude jako... To je parádička, no. Občas tu energii je na nich vidět, že ji potřebují a že je takový ten velký prostor, že to bude paráda, no, až tam se budou muset dál, on se takhle nezdá, ale to je prostě, to jsou 3 hektary tamhle, to údajně teda podle té mapy, no, to nezdá, tak on to zkresluje, ale je to velký. Ještě bych chtěl poznamenat potom, že teď chumelí, že jo, ale pak, jestli zítra začne pršet, tak samozřejmě ta nálada všechno klesá. Nálada nic moc, jak se říká. A vlastně to jim naplňuju ty sítě, jo. Já prostě se snažím, aby, když prostě je šeredně, tak aby prostě stáli, když to je to proti... No, tady vám takhle ukážu, jakou mám tenisovou síť, vlastně s malýma okama. No, z tenisové sítě je udělaný. A vlastně v tom, tady je ještě pak taky takhle boxiku. A nahoře v tom boxiku tam jich je 1, 2, 3, 4, 5. A takže ty jsou prostě obrovský sítě, jsou napakovaný. Tady ještě takhle z boku. To prostě pak je napakovaný senem, oni to ani nedožerou a to je vyloženě se snažím
když pak prší a je opravdu jako fakt nevlídno, tak aby prostě tam zalezli a aspoň nějaký čas tam trávili, jako zalezli vevnitř, no ale myslíte, že tam jako vydržejí celý den, prostě na to kašlou, že jo, něco sežerou, vydržejí tam, si myslím, takový opravdu, když je úplně ten nejhorší špláchanec, tak jako to si myslím, že tam zalezou, ale jinak prostě to nějak přežijou prostě to, no. Přežijou to venku. Zase vrací. No jinak tady vlastně tyhle místa, které se zdá, že tady nebyly, tak prostě se může stát, že sem půjdu odpoledne, nebo tak prostě oni pak, když je napadne, tak sem jdou, i když tady nic není, tak prostě si to stejně prorejdějí a ještě prostě nějaký ty místa oni mají, no a tam, jestli si vyhrabávají prostě nějaký ty kořínky, nebo prostě si tam vrtají v zemi, je hromada taková, tak tam se vrtají. O tom, že by úplně, když to prostě nejdou tam, ale když pak se jim chce, tak tam jdou, tak si tam zajdou. No, pokračuje. Jinak pak třeba lidi mají strach, že toho koníka, že tady jakoby zdivočí, že jo, nebo prostě když pak s ním chtějí si jezdit, tak jestli není problém, prostě si ho chytit a vlastně ho dovízt tam k sedlovně a připravit ho na práci, že jo, ale myslím, že s tím žádný problém není, no, že to je prostě za svou vztahu. Samozřejmě kdo na koně bere ostruhy a do huby mu dá udidlo a prostě to tam vyrachtá papuli a tak je jasný, že ten koník asi z něj moc nadšenej není, takže se jako k němu nehedne, no, takže tam si myslím, že to je vlastně o tom trošku změnit i to myšlení i v těchto věcech, no, jako v tom systému ježdění, že? Protože jinak mně to připadá, jako naprosto jsem přesvědčený, že to je jako vrchol teďka vlastně super nápad a že to je vrchol vlastně celého ustájení, celého systému vlastně vztahu s koňma, no. Vlastně tady můžou mít lidi, co s koňma dělají v lese, tak prostě po těžký práci ne ho šoupnout do maštale, ale dát ho do padoku a do stáda, že jo, aby prostě si to tam tu noc a to ještě užil, že jo. Či sranda je, že v jedné podkovářské staré knížce někde z roku 70 nebo kolikátej, tak tam přímo takový holandský podkovář napsal nakonec, že optimální je, aby vlastně kůň žil co nejpřirozeněji, že to je vlastně pro jeho zdraví a vlastně kopyta a všechno, že to je to nejlepší a že vlastně pro lidi to je taky nejpohodlnější, že jo. No a vlastně, když se tady něco už konečně vymyslelo, dá se říct, skoro dokonalý, tak se o tom moc nemluví. Spíš se to haní a hledají se na tom různé vtipy. Co by kdo a kde co, a tamhle to je špatně, a tady to, a tamhle to je přece. A už se předhánějí, kdo napíše lepší článek o tom, že spokojený kůň je na pastině, když čumí, vole, do blba. Jenom příroda jim měří čas, ať slunce vychází, na padoky